Tak, milé děti, dokuřte, připoutejte se. Jak se stěhují rostliny po světě? Když jsme začali stavět železnice, dal se na pochod heřmánek. Stěhoval se podle železniční tratě do krajin, kde předtím nikdy nebýval. A nedávno se zase stěhoval po vodě vodní mor. To je drobounká vodní rostlina s dlouhými stvoly jako nitky a malými lístky. Snad i do hamburského přístavu dopravili cizí lodě. V přístavu se vodnímu moru dobře vedlo. Rozmnožil se a stěhoval si po Labi a jeho přítocích a rostl v nich tak bujně, že až znesnadňoval lodní dopravu. V novinách se o něm objevovaly články a učenci hledali prostředky, aby jej vyhubili. Jeho pochod není zastaven, už je dnes i v Čechách. Když Běloši objevili Ameriku, přivezli si k nám odtamtud brambory, tabák, kukuřici, rajská jablíčka, krásně kvetoucí astry, slunečnice, vysoké topoly a nádherné magnólie, keře, které určitě znáte z parků. Asi znám, ale já je pojmenovat neumím a poznat taky ne. Mají na jaře na větvích takové květy, že kdyby na nich vyrostly, jako kdyby na nich vyrostly veliké narůžovilé tulipány. Když už mluvíme o tulipánech, ty jsme si v dávných dobách přivezli z Perzie. To je někde nějaký Irán nebo něco takového. Pelargonie jsme přivezli až z Baumaxu? Ne. Až z Afriky. A netřesk z dalekých Alp. Netřesku pomohla pověra. Říkalo se, že chrání střechy proti blesku, že do nich netřískne. Tak teď jde teda o to, jestli ten název vzešel z pověry nebo pověra z názvu, ale to už nezjistíme. Také petrklíče a žluté měsíčky se k nám dostaly z jižních krajin. Mniši si je před staletími sázeli do klášterních zahrad. Tam se zalíbili našim vesničanům a dostávali je darem a sázeli si je na vesnické zahrádky. Kláštery jsou už dávno rozbořeny, ale petrklíče a měsíčky kvetou na našich zahrádkách dodnes. Nevím, čemu jsou petrklíče, ale měsíčky jsou dobrý na plíce, takže se tomu nedivím. V posledních letech se dala na cestu i zelenina. Daleko v severních krajinách je většinu roku zamrzlá půda. V zimě jsou tam i kratičké dny. A v létě slunce velmi dlouho svítí, ale slabě hřeje. Cestovatelé a lovci tam přinesli semena salátu a začali ho pěstovat. Pěkně jim vyrostl. Pro lidi, kteří se živí jen masem ryb, byl velkou pochoutkou. Přivezli si i jinou zeleninu. Poznámka, když žerete akorát maso, máte přebytek vitamínu K, což je veliký problém, a nedostatek kyselin listový, což je taky veliký problém, takže ten salát jim fakt zachránil život. Bez ironie. Vystavili skleníky, začali pěstovat i brambory a zelí, a to v končinách, kde dosud rostly jen mechy a lišejníky. V Sovětském svazu začali rolníci pěstovat i obilí na obrovských plochách celin, kde rostla jen tráva, a který taky někomu patřili, ale ty poslali do koncentráku a už to mohli scelit. 30 milionů hektarů polí osely obilím. Přivezli tam ovocné stromy, zeleninu, zakládají parky. Tak člověk pomáhá rostlinám a putování po zeměkouli. Akorát původní majitelé těch pozemků, to nebudeme na dobrou noc řešit. Dobrou noc. Spí sladce po obou stranách, když už to musí být.